Takže připrav se. Pozor, teď! Pojď, pojď, pojď! Pojď! Zaber, zaber! No, to je ono, pojď! Dva metry, pojď! Pojď, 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 rychle, pojď! Dobré, dobré! Super! Super! Pojď, jdeme, dobře. Utahni, utahni, přesně tak, pojď. Nezbrej, vy sice netrénujete, ale on trénuje každý den. Pojď, zaber, zaber, zaber. My jsme od 3 roky. 70, 75, 76. A pojď, zahaj to. Máš ho v těch rukách, pojď. Pojď, pěkně, super. Jeď, hlavně dýchej. Ty budeš lepší než já. Pojď, pojď, pojď. A pojď, pod vodolu, pod vodolu. Vyrýkej se. On dává. Pod vodolu, pojď. Jedeš krásně, pojď. Ale to tě úplně rozbije. Pojď! Krásně jedeš, pojď! Přesně. Pojď, super! Jo, banana, banana! Pojď! René, ne slalom, pojď normálně! Ty zase právě zinky, pojď už! Jeď, jeď, dobré. Zaber. Natáhni to, krásně, hej. Jo. A zelenou, no, zelenou, první, pojď. Vidíš, že jste ty dva měsíce neleželi. Leželi, fakt netrénovali. Super. Dobré, pojď. Super, René, krásný čas, pojď. Dobrý. Krásný čas. Pojď, pojď, pojď. Koša za nejhorčíkom. Makej. Pojď. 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 Dělej. Nečekej. Hned. Vedle mě, pojď. Pojď vedle mě. Pojď vedle mě. Tahej to. Dělej, rví to. Pojď, pojď, pojď. Ještě, 2 metry. Pojď, pojď. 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 On ten druhý, mám takový pocit, že spadl tam někde dole v koše. Jo, já se tam zajdu v chodidlo.